společnost půjčuje techniku na různé typy staveb v celém kraji. Ve velké míře využíváme stavební stroje Ammann, protože se nám osvědčili pro svou spolehlivost, odolnost a snadnou údržbu. Nyní se podílíme na rekonstrukci silnice I/33 v Náchodě, kam dodáváme veškerou hutnící techniku a je zde nasazen i vibrační válec Ammann ARS 200 Ace Force. Na této stavbě ho využíváme na hutnění drceného kameniva až do frakce 125 a různými vrstvami se s vibrocem se dostaneme až na hutnění poslední podkladní vrstvy. Obsluha si stroj pochvaluje, protože má intuitivní ovládání, včetně integrovaného displeje do volantu. Z kabiny je dobrý výhled a strojník má tak dobrý přehled o celé stavbě. Pro půjčovny je vibrační válec ARS 200 výbornou volbou. Je velmi odolný, snadno se servisuje a pro zhutnění mu postačí menší počet pojezdů.